Chtěl bych žít zemi, kde kulturu, naši kulturu považujeme za dar, kde umíme pečovat o dědictví našich předků. Starostové a nezávislí už ukázali, že se o památky ve svých obcích a městech umí opravdu dobře starat. V Jarměřice se staráme o téměř 90% rozlohy bývalé pevnosti Josefov. Právě v tuto chvíli probíhá rekonstrukce severovýchodní části hradeb. Tato investiční akce je v celkové hodnotě převyšující 140 milionů korun. Děláme to proto, abychom naši historii byli schopni v dobrém stavu předat i dalším generacím. O naše kulturní dědictví musíme umět pečovat. V každé obci, vesnici, v každém městě, ale i v každém kraji. Pomozte nám s tím. A volte s rozumem v hrsti v říjnu starosty a nezávislé.